pocit, nepustím se, já bych nejradši lítala. Ten krásný. Ježiš, to je Hani, dej si taky. Ježiš, to je nádhera. Úplně teď to končí. Ty vole, ona to nefunguje, ne asi, ty vole. Tak je nafetovaný. Taky věci, Ty si. Ty myslíš, že když mluvíš jako česky, ty bejde, že já si něco vysnedu. Jo. Ty pak přihlášená. To je přihlášená. Jo. Hej, Cílo, počkej. Mám celý nebo ne? Daj to. Tak pojď do mě, chlapečku, to je tak krásné, já bych skákala, mě se chce čurat, strašně se mi chce čurat a pořád to sobě slyší. Je ptička! Píčo.